Mrazivé počasí přeje českotřebovským rybářům, kteří holdují rybolovu na dírkách. Zatímco v minulém roce se sešli na ledě pouze o jediném víkendu, letos měl led až 35 cm a sezóna vypadá velmi nadějně. Rybářští nadšenci se o mrazivých zimních dnech scházejí na pivovarském rybníku, aby si ulovili pstruha duhového. Je to určený jak pro rybáře, tak pro širokou veřejnost, která nemá ani zkoušky. Každý volí návnadu dle svého uvážení, jen zpětné háčky zde nejsou vítané. Někteří volili spíše klidné vyčkávání, jiní zase intenzivní pohybování návnadou a pstruzy brali. Berou fakt výborně, tady je jedinej a na těsto. Na gumový nástrahy a berou. Chytnul jsem zatím dva, jsem tady krátkou chvíli a na takovou gumu, no. Lovím na marmišku a berou, mám jich asi pět. V ceně rybolovu je zahrnuta povolenka i zapůjčení potřebného vybavení a především pak tři úlovky. Díky dlouhodobým mrazům není počet rybářů na ledě v podstatě ničím omezen. Před samotným rybařením je ale potřeba provrtat se 35 cm ledem a pak už může každý rybář uplatnit svou techniku. Chytá se buď na umělou nástrahu nějaký twister, nymfa nebo moucha. Pak je možný chytat naplavanou na nějaký těsto, červíka, žížalku. Protože nejsou povolené háčky, rybáři při vytahování úlovku ani nedutají, aby se ryba nepustila a neuplavala jim zpět do rybníka. Ale to už k rybolovu na dírkách patří. Rybolov bude probíhat, dokud bude dostatečně silný led. A zkrátka budou podmínky pro rybolov. A pokud máte i vy zájem ulovit si čerstvou rybu, máte šanci. Rybáři se schází na rybníku vždy v soboty a neděle od 9 do 4 hodin.